Krishna, Sri, společnosti České dráhy, směr, přeslat, odjede od druhého nástupiště ze třetí koleje. Pozor, odjezd ve 13.
Vážení cestující, prosím o pozornost. K označenému stanovišti před nádražní budovou budou autobusy nádražní dopravy od vaší číslo 3823 společnosti České dráhy se směrem do Hradec. Pravidelný příjezd ve 14 hodin do Sambulí. Označené autobusy žádám cestující, nevstupujte do kolejiště, na kolej druhé se bude posunovat.
vyjede od třetího nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraven k odjezdu. Thank you.
Ještě teď je, vole, na tým. Ještě dva vagóny, ty vole.
Brno Královo kole, pracovní příjezd. Thank you.
Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Osobní vlak číslo 3838, společnost České dráhy, 0.